Technická správa komunikací připravuje rekonstrukci mostu Legií v Praze. Až do listopadu tohoto roku budou probíhat diagnostické práce. Samotná rekonstrukce by měla proběhnout až po roce 2020. Tato diagnostika je směřována k tomu, aby jsme zjistili, v jakém stavu je most po technické stránce, a zároveň se zde provádí stavebně historický průzkum. Tyto průzkumy jsou důležité k tomu, aby jsme mohli připravit kompletní projektovou dokumentaci k celkové rekonstrukci. Čili budou se provádět jádrové výrty 10 a 15 cm průměr, jak z nosné konstrukce, čili z oblouku, tak i z poprsních zdí a potom i tedy z mostovky, protože všude je jiný materiál a je nutný získat i charakteristiky toho materiálu a parametry jako podklad pro správný návrh opravy mostu. Přípravné práce na opravu mostu budou probíhat zhruba do poloviny příštího roku a částečně omezí i dopravu, a to už v průběhu září. Velká výluka na tramvajové trati vedoucí přes most Legií by pak měla nastat od 19. do 26. listopadu. Jinak vrtané sondy budou probíhat právě i v začátkem listopadu, kdy budeme odebírat jak z chodníků, tak z vozovek, a dopravu budeme omezovat pouze částečně v jízdních pruzích a doprava bude vedena po kolejích. V rámci chystané rekonstrukce by ale nemělo být výrazně zasaženo do původní architektury historického mostu. V této chvíli nemáme žádné indicie, že by se most měl rozšiřovat, jakkoliv upravovat, čili domníváme se, že šířkové uspořádání mostu s výjimkou pravděpodobně určitého posunu kolejí zůstane tak, jak je. Finální rekonstrukce mostu Legií by kvůli náročným přípravám měla začít až po roce 2020. Vyjít by město měla až na několik stovek milionů korun. Kristýna Svobodová, Televize Praha.